Dobrý den. Já bych pomalu začal. Mé jméno je Martin Dráb a moje přednáška se jmenuje Analýza hlavního zaváděcího sektoru a bootovacího procesu Windows 8.1. A budu povídat převážně o velmi raných fázích startu systému, v podstatě od doby, kdy BIOS poprvé předá řízení uživatelskému kódu, řekněme, respektive kódu od nějakého operačního systému až, řekněme, do doby, kdy se začne načítat samotné jádro. Obsah přednášky se rozdělí do 4 oblastí. Napřed si povíme něco, nějaké základní definice, pojmy ohledně hlavně disků. Potom se budeme zabývat hlavním zaváděcím sektorem, což je anglicky Master Boot Record, MBR. To bude hlavní část přednášky, prostě povíme si o jeho struktuře a o tom, co přesně ten kód v tomto sektoru dělá. A následně si povíme ještě, jak ten proces bootování pokračuje. Pokud zbyde čas, tak ještě bude další taková malá ukázka, překvapení, to uvidíme. Budu mluvit o Windows 8.1, ale to, co tady budu říkat, tak lze aplikovat i na Windows Vista, Windows 7. Ono se tady v těch raných fázích bootování toho moc nezměnilo, takže vlastně i kdybyste to brali z pohledu Windows XP, tak ten proces je velmi podobný. Tak, začneme tím, jak vypadá disk. Řekněme pevný disk, nebo v podstatě cokoliv, co se jako disk tváří, což jsou i flashky, SD karty a různá další zařízení. Disk je rozdělen na sektory. Sektory mývají 512, 1024, 2 kB, v podstatě mocný na dvojky, násobek 512. A jsou to nejmenší jednotky, se kterými můžeme operovat. To znamená, lze zapsat sektor, lze načíst sektor, ale nelze zapsat nebo načíst jeden byte, jako jste zvyklí třeba při práci s pamětí. Ono u té paměti to taky není pravda, protože procesor to teda skrývá, ale tam se taky pracuje v podstatě s 32 bytovejma nebo 64 bytovejma blokama, což je v podstatě velikost řádku cache L1. A když vlastně i u té paměti to zohledníte, tak dosáhnete daleko lepšího výkonu aplikací, než když to neuděláte. Jinak tady v podstatě máme obrázek té struktury disku a máme tam vyznačené některé elementy. Prvním sektorem je ten hlavní zaváděcí sektor, MBR, to je objekt našeho hlavního zájmu. A ten obsahuje informace o tom, o diskových oddílech, což jsou v podstatě oblasti, které už jsou na tom disku formátovány nějakým souborovým systémem. Respektive je to tak obvykle, nemusí to být úplně vždycky. Krom této informace obsahuje hlavní zaváděcí sektor i bootovací kód, vlastně první část tohoto kódu. A v podstatě bootování probíhá tak, že BIOS po nějakém testování, zdá je všechno v pořádku, tak tento sektor načte na pevnou fyzickou adresu do paměti a předá řízení na jeho začátek. Víc se vlastně o proces bootování ten BIOS moc nestará. Každý diskový oddíl lze rozdělit na dvě části. První je takzvaný Volume Boot Record, zkrátka VBR, což je první sektor toho daného oddílu nebo první malá skupinka sektorů, třeba 8 nebo něco takového. VBR obsahuje další část bootovacího kódu a také informace o souborovém systému, kterým je daný oddíl formátován. To znamená, máme různá VBR pro FATky, pro NTFSK, případně by se to dalo aplikovat i na nějaký ty Linuxový souborový systém, jako X2 a podobně. Vidíte tady, že mezi jednotlivými oddíly se vyskytuje nealokovaný prostor, obvykle tam dochází k nějakým zarovnání na vlastně fyzickou strukturu disku, respektive strukturu, kterou disk deklaruje, což nemusí fyzické struktuře vůbec odpovídat. Dále
Souborové systémy obvykle nepracují s diskem přímo na úrovni sektorů, protože je to poměrně malá jednotka. Když si vezmete třeba 2-terový disk, tak ten těch 512 bajtových sektorů má strašný mraky. Tak souborové systémy obvykle pracují s takzvanými klastry, česky alokační jednotka, a ty mívají třeba 4 kB, to znamená 8 sektorů, 16 sektorů, 32 sektorů. A to je v podstatě granularita, na který pracuje souborový systém. Nyní se dostáváme k tomu, jak vypadá ten hlavní zaváděcí sektor. Jeho hlavním úkolem je právě vybrat oddíl a předat mu řízení. To znamená zjistit, který operační systém, pokud řekněme na každém z těch oddílů je nějaký operační systém nebo na některých z nich, který operační systém se má nastartovat a tomu předat řízení do VBRka. Struktura toho sektoru je popsaná tady na tom slajdu. V podstatě vidíte, že to obsahuje nějaký kód, přibližně asi 70%. Pak následuje sekce chybových hlášek a potom už následuje 4-bajtový číslo, což je unikátní identifikátor disku, aspoň teda v případě Windowsu. To se používá, když potom, že ve Windowsech vidíte ty mapování disku C, disku D a podobně, tahle písmena, tak ona se nějak mapují na ty jednotlivé oddíly a právě k zaznamenání tohoto mapování a k jeho realizace se používá tohle unikátní číslo disku, který je 4-bajtový. Následují pak 2 byty, které nevím, co dělají, ale každopádně, když je změníte, tak ty Windowsy nenabootujou. Následuje takzvaná tabulka oddílů, což jsou 4 záznamy. Každý záznam popisuje jeden diskový oddíl. Aspoň teda v pojetí klasického MBR. Ono v podstatě, jak se BIOS o ten MBR moc nestará, o tu jeho strukturu, tak vy tam můžete mít v podstatě strukturu libovolnou, když s ní umí zacházet i operační systém. To znamená, když se podíváte třeba na Wikipedii, na heslo Master Boot Record, tak vidíte, že těch možností u toho MBRK je několik. Že to není jenom to, co tady vykládám, ale může to být jako různě trošku jiný. Takže 4 záznamy, každý popisuje jeden diskový oddíl, přičemž pak už zbývají jenom 2 byty, což je takzvaná signatura konce MBRK, což tady má nějaká 55AA hexa. To je jediná věc, kterou v podstatě BIOS na tom MBRku kontroluje. Když ta signatura tam není, tak BIOS si myslí, že ten sektor, co načetl, tak není bootovatelný a nebootuje z něj. Když tam je, tak ho považuje za bootovatelný a předá mu řízení. Tak. Tady mám poznámku k tomu ID disku. U Windowsu se právě tahle mapování nachází v registrech, konkrétně v klíči HKLM System Mounted Devices. Tam v podstatě se nachází spousta teda dat, krom například různých jako jiných názvů těch diskových oddílů, tak se tam nachází hodnoty DOS devices / x, dvojtečka, což kde to x je písmeno disku. A když tyto hodnoty obsahují 12-bajtová binární data, tak právě ta data mají formát, že první 4 byty ukazují na ID disku a dalších 8 říká vlastně první byt, offset prvního bytu od začátku toho disku, kde začíná daný oddíl. Já jsem tady ukázal v podstatě na obrázku, jak je mapované moje C-čko a D-čko tady na tomto stroji. Vidíte, že ty první 4 byty těch hodnot jsou shodné, to znamená, že jsou na stejném disku a i ta čísla tam vzadu ukazují, že C-čko je před D-čkem. Ono to 8-bajtové číslo, to těch 8 bajtů posledních, je ve formátu Little Endian, to znamená, že nejdříve následují vlastně ty byty a byty, co jsou nejmíň významný. To znamená, že když by se to napsalo jako 64-bitový integer, tak musíte to začít psát odzadu. Ono, já jsem to původně chtěl ukázat v registru, a když se podíváte na to mapování, tak prostě tohle je ten klíč Mounted Devices a je to tady strašný mraky, tak jenom abyste viděli, co se tam všechno za informace ukládá. Ono to je teda tím, že jsem k tomu měl připojenou čtečku SD karet, která právě vytvořila spoustu mapování písmen na disky a ono to v podstatě zaneslo tady různým balastem. Tady ten můj klíč. Oh.
Jo. Nyní se teda dostáváme k tomu, jak vypadá struktura jednoho záznamu o oddílu v tom MBR. Jak tam u té struktury MBR bylo 4x16 bytů na tabulku oddílu, tak takhle vypadá jeden ten 16-bytový záznam. Přičemž pro bootování je důležitý hned ten první byte, takzvané příznaky, což je velmi honosný název, protože Windowsy podporují pouze jeden příznak, a to je v podstatě hodnota 8.0 hexa, která říká, tento oddíl je takzvaně aktivní, má se z něj bootovat. Takový oddíl může existovat v tabulce oddílu jenom jeden, respektive, popravdě řečeno, může jich existovat víc, ale je nebezpečí, že Windowsy si toho všimnou a nebudou považovat takovej master boot record za validní. To znamená, nemusíte pak nabootovat. Hodnota 0 znamená, že ten oddíl není aktivní, to znamená, obsahuje nějaká data. Ostatní hodnoty jsou brány jako nevalidní. A když je během bootovacího procesu ten kód toho MBRka vidí, tak vám zahlásí chybu a máte prostě smůlu. Další zajímavou věcí je vlastně hodnota na offsetu 4, což je jednobajtový zase příznak, nebo spíš taková indikace, co na tom oddílu je. Jednak se tam reprezentují, ukládají informace o tom, jakým souborovým systémem je ten oddíl asi formátován. Jak vidíte, ale není to jednoznačný, protože třeba NTFS-ko má číslo 7, ale to stejné číslo se používá pro exFAT. Původně jsem teda chtěl říct, že to mapování jednoznačný je, ale pak jsem to naštěstí vyzkoušel asi včera, takže se teď nedopustím nějakého hrubého omylu. Zajímavou hodnotou tady je ten extended příznak, který říká, tento oddíl, jeho struktura není ještě, on se skládá z dalších pododdílů, takzvaných logických oddílů. Tyhle oddíly, co jsou o nich informace napsány v tom MBRku, tak se nazývají primární. To znamená, můžete mít maximálně 4 primární oddíly, ale některé z nich, nebo snad i všechny, mohou být extended, to znamená, mohou obsahovat další logické oddíly, kde ta struktura je, tam se to zapisuje trošku jinak, je to spíš formou takového spojového seznamu oddílu, to znamená, na xtém logickém oddílu je informace o tom, kde leží x plus první a tak dále. Potom vlastně posledním informací v tom záznamu je délka oddílu v sektorech. Vidíte, že jsou vyhrazeny jen 4 byty pro tuto hodnotu, což znamená, že pokud máme půlkilový sektory, 512 bytů, tak ta hodnota je maximálně 2 tera. A větší oddíly prostě nevytvoříte. Potom tu máme takové podivnosti jako CHS adresy začátku prvního a posledního sektoru, což vysvětlím, co je. CHS je vlastně starý způsob, jak se indexovaly, jak se adresovaly disky. Tady máme takovou vyloženě akademickou ukázku, jak takový disk, z čeho se skládá. Ještě tam teda něco chybí, ale v podstatě jde o to, že tady máme zobrazení, že se disk skládá z takových 3 modrých kotoučů. V reálu nejsou modrý samozřejmě. Těm se říká povrchy nebo plotny. Tyhle kotouče se otáčejí a vlastně kruhově jsou na nich sektory. Když vezmu kružnici sektorů, která je vzdálená od středu toho kotouče třeba v poloměru R, tak takováhle kružnice, té se říká stopa. Přitom disk deklaruje, kolik sektorů vlastně na stopu například umožňuje. Ty plotny se točejí a v podstatě nad nima, na každé straně té plotny je něco, čemu se říká hlava a ta prostě visí nad těma sektorama, co pod ní probíhá, je provádí čtení nebo zápis podle toho, jak si vlastně operační systém nebo kdokoliv přeje. To znamená, že těch hlav může být 2x víc než ploten, ale asi to není úplně omezující. Potom teda, když si vezmu na všech těch plotnách nějakou stopu, která je ze vzdálenosti R od středu, tak to tvoří cylindr. Což znamená, že když uvedu číslo cylindru, tím vyberu jakoby stopy na všech plotnách, pak uvedu číslo stopy, tím vyberu konkrétní tu zelenou kruhovou oblast, pak uvedu číslo sektoru na stopě, tak tím získám tu CHS adresu. To je jakoby cylindr, hlava, sektor, v podstatě adres
zkratka tohoto. To se už nepoužívá, protože dnešní disky deklarují, že mají třeba několik set tisíc cylindrů a BIOS ani neumožňuje tolik cylindrů adresovat, ten umožňuje asi 1024. Takže to už je velmi zastaralý způsob. Nicméně v mé MBR-ku je to podporovaný a když náhodou nějaký odjív začíná dál než na 1024 cylindrů, tak v podstatě jsou tam zapsané nějaké pseudohodnoty, které nemají žádný význam. LBA adresa začátku oddílu, to je v podstatě to, jak jsem řekl na začátku, že disk rozdělují na ty sektory, tak ten disk se vám tváří už takhle jako hardware. To znamená, vy, když chcete nějakou, když začátek oddílu je v podstatě číslo sektoru od začátku toho disku. Tady mám nějaký sektory 253, 254, 255, tak tohle číslo je ta LBA adresa. A disk provádí to mapování na ty CHS adresy sám. V podstatě interně nemusíte se o to zajímat. Jelikož ta LBA adresa tady má taky 4 byty, tak to znamená, že zase u MBRka může poslední odjív začínat maximálně 2 terabyty jakoby od začátku disku, což je docela velký omezení. Potom tu mám ukázku toho, jak může takový Masterboot rekord vypadat. Tohle by měl být zrovna Masterboot rekord mýho disku, na kterým je nainstalovaný operační systém Windowsy. Vidíte, že tam je nějaký první oddíl formátovaný buď NTFSkem nebo exFATem, podle toho typu 7. Je to NTFSko, že má relativně malou velikost, je to 100 mega. A v podstatě je to takový rezervovaný systémový oddíl, kde jednak se přes něj teda bootuje, je aktivní, to je vidět z toho prvního příznaku, a druhá k na něm jsou uložený soubory, které se používají při opravě systému. Následují další oddíly, které už jsou větší. Vidíte všude typ 7, což je NTFSko oboje. Žádný exFAT tady nepoužívám. Dál tady vidíte nějaké vlastnosti disku, snímek. Vidíte, že tohle je zrovna z vlastností, myslím, mýho dvouterového externího disku. To znamená, vidíte tam obrovské množství cylindrů. Vidíte tam, kolik má sektorů na stopu, kolik stop má na cylindr. Jako je to velký číslo, to znamená, že jak jsem tam ukazoval ty 3 plotny, tak jako to není reálný. Ty disky v podstatě dneska reportují tuhle strukturu z důvodu kompatibility zpětný a fyzicky tak nemusí vůbec vypadat. I fleška vám řekne, že má nějaký cylindry, hlavy a sektory a v podstatě vy to můžete použít a všechno je v pořádku. Že ta fleška ve skutečnosti nemá, tak to je všem v podstatě jedno, kromě toho, kdo provádí to mapování. Jo, tím se pomalu dost. To je v podstatě celá struktura toho MBRka jako z pohledu dat, co tam je uloženýho. A dostáváme se pomalu k tomu, jak, v jakém prostředí ten kód toho MBRka běží. Jedná se o reálný režim procesoru, to je ten režim, ve kterém, když pustíte počítač, tak procesor naběhne. V podstatě BIOS provede testování, zda je hardware v pořádku, provede se inicializace a pak předá řízení tomu hlavnímu zaváděcímu sektoru. Přičemž teda prostředí je to 16-bitové, každopádně adresy jsou 32-bitové, 2 byty jsou na takzvanou segmentovou část, 2 byty na offsetovou část. Ta segmentová část se obvykle vlastně neuvádí, je taková implicitní, prostě se zapíše do speciálního registru procesoru, respektive do speciální sady registru procesoru a procesor ji pak implicitně používá, nemusí se to starat. To znamená, máme jakoby dva druhy ukazatelů, 4-bytové a 2-bytové. Pokud jste se někdy setkali s pojmem far pointer a near pointer, tak to je přesně ono. Ono už to dneska není skoro vidět, jenom třeba některé funkce Windows API ještě mají definici, že vrací far pointer třeba. Nemá to dneska význam, ale jako je to takový pozůstatek z téhle starší doby, řekněme. Vypadá to jako docela fajn, že ta paměť je rozdělená do segmentů. Těch segmentů je 64 kB, když jsou to 2 byty, každý segment je velký 64 kB, což by nám dávalo možnost adresovat 4 GB paměti. Není to pravda, protože ty segmenty se překrývají. V podstatě každých 16 bytů fyzické paměti začíná jeden segment. Když se ty adresy překládají na fyzický, tak se vynásobí to segment, ta segmentová část 16, přičte se k tomu offsetová část a tím dostáváte tu fyzickou adresu.
což znamená, že vlastně víc párů segment offset odpovídá jedné fyzické adrese. Tady mám vlastně některý napsaný, když je segment 0, offset 7C00, tak v podstatě je to to samé, jako když je segment 7C0 a offset je nulový. V podstatě to vynásobí 16 a přičte se k tomu ten offset a je to, jelikož je to všechno uvádění v 16-kový soustavě, tak se v podstatě násobí 16, takže se přidá zprava 0, jako by se násobil 10 v desítkový. Dá se to prostě docela pohodlně. Jak se používají různé služby, řekněme, BIOSu přes přerušení. BIOS v podstatě poskytuje různé takové knihovní funkce a voláte je tak, že nastavíte speciální hodnoty do registru jako parametry, pak zavoláte přerušení určitého čísla. Například přerušení 1.0 hexa vám umožňuje práci s obrazovkou, to znamená psát tam text, případně se přepnout i do grafického režimu a dělat tam nějaké kreslení. Ono na to v tom MBRku není moc čas, respektive prostor, protože prostě 512 bajtů. I když třeba ty Windowsy tam mají nějakých 90 bajtů chybových hlášek, které se dají přepsat, tak pořád to je docela málo. Ty instrukce zabírají docela dost, pokud si s tím fakt nevyhrajete. 1.3 hexa přerušení je důležitý, to je práce s diskem, to znamená, umožňuje vám to načítat sektory, nebo je zapisovat, případně zjišťovat charakteristiky a dostupnost jednotlivých disků, které BIOS vidí. BIOS samozřejmě nemusí asi vidět všechny disky, třeba nevidí některé flashky, což znamená, že některé flashky se z nich dá bootovat, z některých ne. Pak tu mám uveden přerušený 1.8 hexa, to je takový speciální, prostě když ho zavoláte, tak ten počítač zamrzne, případně se restartuje. V podstatě se kontrola vrátí tomu BIOSu a ten buď to teda restartuje, nebo prostě počkáš, to uděláte sami. Používá se to, když skončí v podstatě ten MBR v nějakém chybovém stavu, to znamená zjistí, že třeba nějaký oddíl nemá validní příznak. Jo. Tak, jak vypadá ten kód? Nejdřív dochází ke kopírování, proč to vysvětlím za chvíli, respektive skoro hned. Následně ten kód prochází tabulku oddílů a hledá ten aktivní oddíl. Když ho najde, tak začne pracovat s diskem a VBR sektor, to znamená ten první sektor toho diskového oddílu, načte do paměti. Následně se provádí, řekněme, nepovinné věci ohledně tady toho 8042 kontroleru, což je, nebo býval čip, teď už je to asi součást něčeho většího, který se staral například o klávesnici a myš ve světě PS2. Potom teda také se tam provádí něco s Trusted Platform modulem, což je hardwareový, řekněme, kryptografický procesor, který umí hashování, případně nějaké šifrování, dešifrování a ukládání klíčů. Když se tohle všechno provede, tak potom normálně se předá řízení tomu načtenému VBRku. Tak, proč to kopírování? BIOS načte ten hlavní zaváděcí ektor na fyzickou adresu 7C00. Problém je v tom, že vlastně ty disky ani nemusí mít tu strukturu, že začínají tím hlavním zaváděcím sektorem, můžou začínat klidně VBRkem. Stává se tomu třeba malých flashek, které už se dneska asi moc nevyskytují, které bývají formátovány nějakým systémem FAT nebo FAT32, řekněme, a ty nemusí vůbec to MBRko mít. Prostě začínají VBRkem a pak celý zbytek je vyplněný tím FAT32 file systémem třeba. Windows takový disky nazývají dynamický disky. To znamená, že v podstatě, když BIOS bootuje z takového disku, tak BIOS jako nějak nezjišťuje, že to MBRko tam není. Tomu je to jedno, ten prostě vezme první sektor z toho disku a načte ho. Jenom zase kontroluje ty poslední dva byty, jestli je tam značka, že ten sektor obsahuje bootovací kód. Což jasně, ale to znamená, že to VBRko samo očekává, že také se bude vyskytovat na stejné adrese, jako BIOS načetl to MBRko. To znamená, že ten hlavní zaváděcí sektor musí se v podstatě překopírovat jinam, aby uvolnil prostor na té adrese 7C00 hexa. Tam potom načte ten volume boot record a může mu později předat řízení. Což se v podstatě děje, to je nějakých prvních 10 instrukcí toho kódu hlavního zaváděcího sektoru.
Jakmile tohle ten hlavní zvolací sektor udělá, on teda kopíruje na adresu 6.0.0 hexa, tak v podstatě skočí na nějakou tu adresu 6.0.0 hexa plus, řekněme, počet nějaké číslo, aby skočil za ten kód, který vlastně dělá to kopírování. Protože jakmile je jednou skopírováno, už to není potřeba dělat víckrát. Jo. Pak teda dochází k hledání aktivního oddílu, to znamená oddílu, kam bude třeba předat řízení. BIOS načetl celé MBR-ko do paměti, takže vlastně tabulka oddílu taky v paměti je, tak dochází k procházení oddílu po oddílu a v podstatě se kontroluje. Kontroluje se ten příznak, to znamená první byte. Když je 0, tak se pokračuje na další oddíl, když je 80, tak je to aktivní oddíl, v podstatě vyhledávání končí a začíná práce s diskem. Když je ten příznak jiný, tak Windowsy se chovají jako, že je ten oddíl nevalidní a vyhlásí chybu invalid partition table a skončí. Prostě čekají, až buď se ten počítač resetuje sám, nebo čekají, až ho resetujete vy. Tam používají to přerušení 1.8 hexa, který v podstatě vrátí řízení BIOSu. Potom teda dochází k práci s diskem a k čtení prvního sektoru toho aktivního diskového oddílu. V Windowsí hlavní zavádějící sektor se tady snaží detekovat, zda disk podporuje novější LBA adresování, to znamená, nemusí se tam pracovat, se nemusí otravovat s CHS adresama. Což teda dneska budou podporovat snad asi všechny disky, které mají rozumnou velikost a i ty, které ji nemají, tak si myslím, že tohle už je dávno standardizovaný. Když teda ten hlavní zaváděcí, zase to detekce, zda ten disk podporuje LBA, je dostupná přes nějaký parametry toho přerušení 1.3 hexa. V podstatě ten hlavní zaváděcí sektor závisí plně na službách BIOSu, co se týče disku a v podstatě co se týče čehokoliv jiného. Přičemž, když zjistí, že teda ten disk podporuje LBA, tak se pokusí přes LBA adresu, co je uložená v tom záznamu toho aktivního oddílu, načíst ten první sektor. Když se to nepodaří, tak zkusí metodu CHS. Když se ani tahle metoda nepodaří, tak sdělí BIOSu, aby uvedl daný disk do základního stavu, do výchozího stavu a pokusí se to samé udělat znovu. Dělá se maximálně 5 pokusů. Proč to nevím, ale zřejmě je to nějaká dobrá hodnota. Přičemž, když to zase selže, to znamená 5 pokusů se vyčerpá a disk pokaždé odpoví, že se nepodařilo načíst příslušný sektor, tak dochází k chybě Error Loading Operating System a zase se předává řízení BIOSu a v podstatě vy ten počítač musíte restartovat. Tím se dostáváme v podstatě k části kódu toho hlavního zaváděcího sektoru, která je nepovinná. Jedná se teda napřed teda o ten 8042 kontroler, který teda se stará o klávesnici a má tam teda ještě dvě, řekněme, takové zajímavé vlastnosti. První z nich je takzvaná linka A20. Ono totiž starý procesory intelácký 8086 určitě a 8286 si nejsem jistý a možná taky v podstatě podporovali jen 20-bitový fyzický adresy, což dávalo v podstatě 1 MB adresovatelné paměti. Ještě lehce míň vzhledem k tomu, jak jsem tam popisoval to rozdělení do segmentů a do offsetu těch adres, tak to bylo ještě asi o něco méně. A tahle linka se zavedla, aby se právě mohlo adresovat nad 1 MB, respektive mezi 1 a 2 MB. Což teda v reálném režimu znamenalo, že se přidala nějakých 64 kilobajtů jako paměti navíc, což tehdy samozřejmě bylo úžasný. Že? Další věc, co to umí, když v podstatě tomu kontroleru pošlete určitou hodnotu, tak dochází k tvrdému restartu počítače. No, ta komunikace s tím kontrolerem probíhá vyloženě přes sběrnici, přes prostě instrukce procesoru, který dělají tenhle vstup a výstup, nedochází tam k žádný konfrontaci s BIOSem. Žádný přerušení se tam nepoužívá. Co dělá ten hlavní zaváděcí sektor, tak ten povolí tu linku A20.
a v podstatě nastaví, aspoň tak jsem to pochopil, ono tady už v podstatě musíte lézt do různých starých příruček o tom, jak ten kontroler funguje, jaký je komunikační protokol, abyste věděli, jako co se děje. Protože jako to, ono už se to nedá moc najít, ale jakmile programujete MBR nebo se vrtáte v tom reálném režimu, tak v podstatě je třeba načíst různý tyhle standardy a tak, jinak nemáte šanci. Naštěstí ty dokumentace ještě existují. Takže hlavní zaváděcí sektor povolí tu linku A20 a následně nastaví klávesnici tak, aby při každém stlačení a uvolnění klávesy docházelo k přerušení. To přerušení je samozřejmě obsluhované pak nějak a to, že byla stisnutá klávesa, se doručí vlastně, řekněme, kódu, který na to čeká. Tak. Potom dochází k interakci s TPM, s Trusted Platform Modulem. Zase je to nepovinná vlastně taková událost nebo nepovinná operace. V podstatě pokud to nevyjde, tak se nic neděje, nedochází k žádné chybě, že by vám Windowsy nenabootovaly. No totiž samozřejmě ne všechny stroje mají Trusted Platform Module vlastně na základní desce zabudovaný. Některé ho nemají, třeba můj stroj je dost starý na to, aby ho ještě neměl. Přičemž teda ten hlavní zaváděcí sektor využívá TPM k výpočtu hashe toho volume boot rekordu, na kterým bude potom předávat řízení. Je to v podstatě taková spíš zaznamenávací operace, protože hlavní zaváděcí sektor nějak nekontroluje, jestli ten hash je nebo není správně. To se zřejmě provádí až později. Což jako je fakt, že jsem neskoušel, protože když jsem se lámal do té budovací sekvence, tak jsem modifikoval mé BR-ko a ne tady ten volume boot record. Jinak teda je Trusted Platform Modul je dostupný pod přerušením 1AH a existuje nějaká dokumentace od subjektu známého jako Trusted Computing Group. Je to docela dlouhý PDF, myslím, že má asi 150 stránek, kde je popsaný, jak s tím modulem komunikovat a jak ho taky implementovat hardwareově, respektive jaký funkce by měl poskytovat. Jakmile dokomunikuje ten hlavní zaváděcí sektor s TPM, no to jsou asi tři volání, teda toho přerušení jenom není to moc, tak v podstatě předává řízení tomu volume boot recordu. Prostě instrukce skoku, zase na adresu 7C00 hexa a začíná běžet ten volume boot record. Jeho cílem už je najít zaváděč operačního systému. U Windows Vista novějších je to soubor bootmgr, který se nachází v kořenovém adresáři toho aktivního oddílu. Na XP jako starší to byl soubor s názvem ntldr. V podstatě ten princip toho hledání je podobný. Ten volume boot record obsahuje jednoduchý interpret souborového systému, což je třeba důvod, proč ten zavaděč je v kořenovém adresáři. Protože volume boot record neumí prohledávat adresářovou strukturu. Umí prostě jenom vylistovat soubory v kořenovém adresáři a najít ten bootmgr. Znamená to taky, že ten soubor bootmgr nemůže být nějak komprimován nebo šifrován, protože volume boot record zase neumí dekompresi, neumí dešifrování. To občas je vidět na fórech různých diskuzních o počítačích, že tam uživatelé píšou, hlásí mi to bootmgr is compressed. To znamená, že nějakou náhodou se mu podařilo zkomprimovat ten soubor a volume boot record ho pak neumí dekomprimovat, to znamená, neumí ho přečíst a bootování nemůže pokračovat. Velikost toho volume boot recordu, jak jsem už říkal, nemusí být 512 bytů, nemusí to být jeden sektor. Ten hlavní zaváděcí sektor načte teda jenom ten první sektor a ten volume boot record si případně donačte další sektory. Pořád se pracuje v 16-bitovém režimu reálným, pořád se využívají přerušení BIOSu. Tak. Co dělá bootloader? To už je, řekněme, ve Windowsech je to taková akce 2 v jednom, obsahuje dva soubory. První se spustí ten soubor startup.com, tím v podstatě ten zavaděč začíná. A jeho úkolem je postupně se dostat až do cílového režimu, ve kterém poběží operační systém
což teda já jsem prostě, když jsem se hrabal v tom bootování, tak to bylo 64-bitový Windows 7 SP1, tak v podstatě cílem toho zavaděče, konečným cílem, je dostat se do 64-bitového režimu a spustit komponentu známou jako winload.exe. Pokud jste někdy lezli třeba do nouzového režimu, to znamená po startu, po spuštění počítače se dali klávesu F8, tak víte, že se zobrazí takový menu s různýma možnostmi, tak od tohle menu právě řeší ten zavaděč, ten soubor bootmgr. V podstatě kromě toho souboru startup.com obsahuje ještě soubor bootmgr.exe, který právě už je standardní exáč, má takový formát a ten právě řeší už v podstatě inicializaci 32-bitového a 64-bitového režimu, protože u Intelu, u té architektury x64 je to udělané tak, že vy nemůžete rovnou z toho 16-bitového režimu do 64-bitového a musíte ještě mezi tím přepnout do 32-bitového. To znamená, není to úplně jednoduchý. Jako ten bootmgr je docela složitý kus kódu. Velikost je teda asi 200 kilobajtů, myslím, prostě pár stovek, ale to je relativně nepodstatný. Tak, potom už se dostáváme do takové pozdější fáze bootování. Soubor winload.exe už se nachází v systémovém adresáři. Bootmgr totiž, respektive ten zavaděč, už umí normálně parsovat souborový systém FAT, NTFS a tak dále, takže už umí jako plně parsovat, to znamená, nejsou tady žádný problémy s tím, že by nemohl třeba ten soubor winload.exe přečíst nebo tak. Winload.exe načte ovláče, které jsou při bootu potřeba, což jsou třeba právě ovláče disku. Ono se to již hodně dlouhou dobu se používají ty funkce BIOSu ještě v tom bootmgr a pak se teprve přejde na něco lepšího, později právě na ty ovláče disku. Winload načte tyhle ovládáče, načte hlavní soubor jádra, NTOS kernel exe a předá mu řízení. Hlavní soubor jádra implementuje všechno, co by takový, řekněme, operační systém měl umět. To znamená plánování procesů a vláken, virtuální paměť, synchronizaci, nějaký to plug and play, základy pro implementaci souborových systémů, ty jsou teda implementovány speciálními ovládáčema, ale ten základ je zase tady. Prostě je to takový hlavní modul, co umí ne všechno, ale má základ v podstatě ke všemu. Jakmile se načte, tak se načtou další ovláče později, probíhá normální inicializace systému a v pozdější fázi se spustí služby a další uživatelské procesy a vidíte přihlašovací obrazovku a to je v podstatě konec té bootovací sekvence. To je, myslím, z mý prezentace, nebo aspoň ze slajdu, relativně všechno. A chtěl bych vám ještě povědět o tom, jak se vlastně, co se dělá, když byste chtěli, nebo když autoři malwareu chtějí vytvořit takzvaný bootkit, což je v podstatě kus kódu, obvykle zákeřný, nežádoucí, který získává řízení právě během toho bootovacího procesu a v podstatě přežije až do toho operačního systému a tam pak začne páchat svoje škody, což má za důsledek toho, že ten bootkit je neviditelný, protože nemusí být uložený jako žádný soubor na tom pevném disku, ale v podstatě, když se podíváme na strukturu toho disku, tak tady vidíme, já to tady mám červeně, vypadá to, že i na projektoru je to červeně, tak vidíme, že v podstatě jsou tady nějaká volná místa. A to, co ten bootkit může udělat, je, že si vytvoří vlastní hlavní zaváděcí sektor, klidně třeba se stejnou tabulkou oddílu a umístí ten svůj hlavní zaváděcí sektor na místo toho originálního. Ten originální hlavní zaváděcí sektor si někam uloží stranou, třeba hned na následující sektor disku. A v podstatě ten bootkit pak provádí to, že modifikuje u BIOSu to přerušení 1.3 hexa tak, aby věděl, kdykoliv dochází k načítání dat z disku. Jakmile tohle udělá, tak obvykle dochází k volání toho originálního zaváděcího sektoru a probíhá normální bootovací sekvence. Jenom jak ten bootkit vidí, co se z toho disku čte, tak on na základě nějakých pozorování sekvencí bajtů, co se načítají, tak pozná, že se třeba načítá kód z toho zavaděče bootmgr a modifikuje ho tak, aby se v příslušném okamžiku zase dostal k řízení.
A tohle dělá v podstatě pořád a pořád, pořád se prostě snaží, aby v dalším článku toho bootování se na chvíli dostal k řízení a přežil zase další vlastně tu fázi toho startu systému. No a když, a takhle se mu podaří po docela pěkných peripetích v podstatě přežít, až když dochází k inicializaci jádra a pak se v podstatě může chovat jako normální ovladač, není zapsaný nikde na disku, má plný přístup k počítači a není v zásadě vidět. Což si myslím, že by asi stačilo jako k přehledu k tomu, jak ty bootky ty fungují. A jelikož mi došel právě čas před 20 vteřinama, tak vám děkuji za pozornost a rád zodpovím všechny otázky. Myslím si, že to zanikne postupně. Ono už to GPT je teda podporovaný docela dlouho. Třeba Windowsy podporovali už snad od Windows XP 64 a Windows Server 2003 podporovali čtení a zápis do GPT formátování. Bootování podporují až vlastně při tom UEFI bootu, což je od Windows, myslím, že 7. A myslím si, že to zanikne, protože ty disky prostě začínají růst tak, že ten MBR vůbec nestačí. A jako ten limit 4 primárních oddílů je taky docela významný, i když to můžete řešit těma oddílma logickýma, ale není to úplně ono, prostě je to takový, omezuje vás to, nemůžete pak provádět všechno, co byste chtěli. Takže si myslím, že se přejde na to GPT. Ono teda jako to Windowsy třeba preferujou, i když máte formátování GPT, tak on tam existuje první sektor, který je v podstatě MBR, a jeho cílem je chránit ty GPT struktury před tím, aby je změnili vlastně programy, který GPT neumějí. To znamená, že v podstatě ten takzvaný ochranný MBR řekne, že všechen prostor formátovaný GPT, nebo jako kde se ten GPT používá, tak je jeden velký diskový oddíl, takže tam nikdo pak nebude zasahovat, nikdo, kdo neumí GPT. Ale jinak jako ten MBR může existovat pořád, když se do toho MBR udělá podpora GPT, tak může normálně bootovat i z GPT. Jako, ale myslím si, že zanikne. No. Jako z hlediska, co se týče porovnání, co umí GPT a co umí MBR, tak to GPT je jednoznačný krok vpřed. Ak teda nejsou otázky, tak děkuji Martinovi za přednášku.